much. A nyní pan Hynek Fajmon na 2 minuty. Vážený pane předsedo, dámy a pánové, chtěl bych jasně říci, že nepodporuji návrh komise na uplatnění selektivních srážek z přímých plateb pro zemědělce v roce 2013. Je otázkou, zda je uplatnění režimu finanční kázně v současné době skutečně nezbytné. Vzhledem k tomu, že dosud nebylo dosaženo dohody o víceletém finančním rámci pro roky 2014 až 2020, není ve skutečnosti nutné snižovat přímé platby o 5 %, jak navrhuje komise. Souhlasím s názorem zpravodaje, že snížení může být i nižší, a to maximálně o 1 %. Pozměňovací návrhy jdoucí tímto směrem zítra podpořím v hlasování. Největší problém ale spatřuji v selektivním charakteru srážek. Komise navrhuje uplatnit srážky u plateb, které jsou vyšší než 5 000 €. Na menší zemědělce by tedy šetření vůbec nedopadlo a o to více by naopak museli šetřit zemědělci střední a větší. S tímto přístupem naprosto nesouhlasím. Pokud se má šetřit, tak to musí být spravedlivě rozděleno vůči všem zemědělcům a spravedlivé je pouze to, že šetřit budou všichni a stejnou měrou. Pokud tomu tak nebude, dojde k nespravedlivému zvýhodnění států s menší velikostní strukturou farem. To je pro Českou republiku, kterou zde zastupuji, nepřijatelné. Nepotřebujeme postupovat dle Orwellova vzoru z farmy zvířat, nepotřebujeme rovné a rovnější. Děkuji za pozornost. Just now for 2 minutes, Mato Adrover. Muchas gracias, señor presidente, señor comisario. Mi intervención ante este pleno es para defender, como así ha hecho mi colega Omarjee, que las regiones ultraperiféricas deben estar exentas de la aplicación de la disciplina presupuestaria y financiera